Podzim je tu v plném proudu a mě zajímá, jak taková fotovoltaická elektrárna v tomhle počasí funguje. Panely aktuálně dávají 400 W, my si do domu bereme 260 W, 200 W se krmí baterka, která má teda aktuálně 9%, protože je dopoledne. A včera samozřejmě jsme na ní jeli, no a 10 W odevzdáváme do sítě. Jinak vlastně tady je nějaký přehled o tom, jak to funguje v čase, kdy jsou nějaký píky toho, kdy to dává hodně, kdy to dává méně. No a aktuálně tady máme ušetřených 1395 kg CO2, což není špatný. Máme elektriku, kterou vyrobí slunce, to znamená, nezatěžujeme životní prostředí tak, jako když odebíráme ze sítě, kde samozřejmě jsou různý produkty, různýho typu, různých zelených energií, které stejně ale někdo vyrábí nějakým způsobem a vždycky je to kompilace, že jo? Takže něco vám vyleze ze zásuvky, někdo to někde vyrobil a v každém případě se na to potřeboval nějaký plyn nebo nějaký uhlí, když to tady prostě to slunce zasvítí. Fotovoltaické elektrárny jsou nutný, je to jeden ze směrů, kterýma se musíme ubírat. Umožňuje to třeba zároveň přes wallbox nabíjet elektroauto, který teda pravda nemáme, nicméně je otázka, co bude za 2, 3, 4 roky a myslím si, že na takový ty pojížďky do 30-50 kilometrů tady po městě a po okolí a tak dále, to elektroauto má svůj smysl. Fotovoltaická elektrárna je jedním z zdrojů energie, které bychom se asi měli věnovat, protože samozřejmě všichni víme, že jednak uhlí někde dojde, jednak způsobuje nějaké věci a když vám jako zatopí slunce, tak je to velmi příjemné. My jsme v podstatě soběstační. Já odpovědi na své otázky dostala a teď bych chtěla vědět, co zajímá vás. Napište nám to.